Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa ze série Project Hospital. Od minulého dílu jsem tady teda přemístil tu internu, aby vzadu byla hezky symetricky. A na chirurgii jsem tady rozšířil sesternu, což nám hodně pomohlo, když teďka může mít 4 sestry. A tak by to bylo fakt jako velký nosek prioritních pokojů, jsem tady přijal takovýhle jakoby jeden pokoj, akorát tam jsou 2 postavy, že tam můžou být 2 lidi. Tak v dnešním videu teda si postavíme hospital na interně. A nevím tak, jak to udělám přesně, tady už moc místa nemáme, jak to je na chirurgii. No, já bych to asi udělal takhle a pak bych to nějak takhle a pak bych to zatočil sem takhle k tomu parkovišti. Takže tady si uděláme tu chodbu. Já můžu jít až úplně sem takhle, nevím takhle jedno od toho. Tak nějak bych to udělal. Samozřejmě se ještě postavíme výtah. Tak. A postavíme to. A krát 5 bysme mohli. To máme tady, počkej, to máme tady. To máme 3x6. To jsem to mohl mět. Tady takhle. Tak, krát 5, krása. Teďka, tady to budou za všechny běžní pokoje, takže to bude zajímavý, co to je s tím přesně. Jo, tady bude ta chodba. A už takhle spojíme. Tak a vyznačíme si to tady, jak to tady bude. Jo, chodbu jste protáhneme úplně až sem. Takhle. Běžní pokoj bych dělal. No, dáme 3x, ne, 4x4 aspoň. Tak, tady nebude mít bohužel. Tady to mám 5x3, tady nebude bohužel mít menší pokoj. 3, 5x3. Tady to dáme teda. Určitě to je tady 4, ne, já jsem to udělal špatně. Co to s ním by stalo? Chybí vybavení. No, krása. Tak. Takže to je prodloužíme. Tak, pak tady dáme teda 4x5, asi to pokoje. No, tak. Dáme si zkusíme 3x5. Tak, krása. Tak, jen tam znovu tu chodbu. Tak, a myslím, že jako to je docela dobrý. Dobře, hezky naplánovaný. Já vím, jako, že ty pokoje jsou docela malý, ale zase jako jen tady. Kdyby jsem tady chtěl udělat úplně obří pokoje všude, tak prostě by nám tady hnedka došlo místo. A prostě by se nemohli hospitalizovat další lidi. Tak tady dáme toto. A nevím, jestli v dnešním díle to dokončíme, tu hospitalizaci. Já se nechci, aby to bylo nějaký mega dlouhý video zase, takže. Takže to nevím, jestli to dokončíme. Ale asi jo, asi bych to dal, že to prostě dokončíme. Tak, to ještě to vytáhnu. Tak. Beautiful. Tak, to ještě vše ze strany. Tak, tady dáme cihly. Krásný fakt zvuk. Tak, brý a dáme tady už jenom
dřevěnou podlahu všude. No tak to nevím, jestli super stíháme. Snad já. Takže dělám se prostě prefab pro jeden ten pokoj. Dáme tady... Ok, hezký pokoj se uděláme takhle. Kitku sem dáme. Dáme si sem tam moderní postel samozřejmě. Defibrilátor. No, krása. Tak. A dáme si tady... knihovnu třeba. Tak. Jako to vypadá celá pěkně, vzad okno ještě. Takže, no tady dnes to stíháme úplně. Tady v dnešním videu dokončit tu hospitalizaci teda. Vystupuje takhle. Tak. A teďka ten navrhnem tady teda. Stolek, dáme tady gauč takhle, co ne, gauč, knihovnu a dáme tady kytku samozřejmě. Tak, dáme tady ty věci tady. To skoro ani nejde vidět už, to je kocoskem. Tak, to si znám, že to je... Jedna... Dva... Tři... Čtyři... Pět... 6 7 8 9 Tady asi odendáme, že to je ten běžný pokoj. A prostě tady k tomu dáme 10 a tady si dáme 11. Takže tohle bude... To bude... 12. Já je to docela confusing, když to bude 14 a pak 7. No, to je docela došlo místo. Tak dáme to... Tady je teda 14. A tady je to 7. Tak. Teď máme 15 běžných pokojů. To je hezký fakt, no. No, nebo vyjde se někam, co to je automat, takhle. Dám se automat. Pítko. Automat na kávu. Hodiny třeba zase. Krásná. Rostlina, tak formační tabule třeba. Krása. No a ještě ta nahoda, takže to je to bude docela dlouhý let's play, ne jo. Co to jako přesahuje? Tak dáme to takhle jak... Tak začneme se plánovat tady takhle. Takže tady bych dal tu stranu takhle se... No, no, to zase, zase. Třeba 9x5. Pracoviště lékařů. Co dáme? Pracoviště lékařů dáme 5x5. A sestr dáme takhle 8. Protože pracoviště lékařů tam není potřeba moc věcí. Ale nevím, že tam ještě tak 4 stole. No a mi to padá mikrák. Dobrý. Mini invazivní výkony, to bych se nemohl dát. Takhle. Já mám tu chodbu zase jako 3.
To se nám dá mini invazní kony, to se nám dá kardiografii. Tady si dáme vyšetřovnu. Vlastně dvě vyšetřovny, že tady to se vždycky stěžují, že tam nemůžou prostě, že se tam nic nestíhá, že tady dáme dvě. A pak to prodloužíme. A tady si dáme prioritní pokoj. Tak prostě hodně prioritních pokojů, že jo. Možná tady toho bude to docela dost, a jako já jsem měl ještě tak 1 400 000, to je tady tím, že jsem začal stavět, takže... Čet. Tak. A tady uděláme 6x6 zase. Teda 5x6. Takže tady máme 6 prioritních pokojů, to není moc teda. Nevím, co nám tady to pryč. A tady tyho prostě budou menší, no. Tak. Takže tady máme kolik prioritních pokojů? 8. 8 by mohlo stačit. A teď když dokončíme i tu hospitalizaci tady. Tak jsem nám... Počkej, jsem zapomněl na toalety. A. No jo, tak... To nám no to má... Já mám taková 5x5. Tady to nám No, nevím. Nevíte co? Děláme to... Tady dáme jeden velký prioritní pokoj, takhle. Tak. Tak aby to mohlo být dobrý. Tady se dáme zase... tu... Je to být protažená ta chodba. Tady tu podlahu dřevěnou. Zdlouhavý tady. Je to vlastně nejdelší video zatím z Project Hospitalu, co jsem tady natočil. Nevím, jako jestli to bude furt to nejdelší. Pak se to asi někdy změní ještě, až budu nějakou další hospitalizaci. Ale to hospitalizace je docela komplexní záležitost. Nebo jak tak bych to asi řekl. Takže, protože fakt jako musíte se zajistit a vám to tady fakt jako dobře fungovalo, nebo to prostě je špatný. Tak, dobrý. Good. Dáme si tady zákaz vstupu, tak. Běžní dveře. Pak už tady propojil s těma tunelama, že tady bych třeba udělal něco takhle. Ale, no i když se náspíš. Protože propojování podle mě chirurgie a interny bylo docela zbytečný. A když tak jako chirurgie, jako tady máme APko, ale jak ta chirurgie je vlastně velká, a jak ta interna je malá. Ale jestli nám to někde dojde kapacit, tak já to asi rozšířím jako offscreen. Ale tady na té interně zase není, že jo, ani ten operační sál. Takže tady nebylo žádný operace. Takže dáme si tady, že to je prioritní pokoj číslo 1. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Co nechtěl? Tak, teď dáme, že to je sestarna, pracoviště lékařů. Mini invazivní výkony, nebo co to bylo, no? Mini invazivní výkony. No jako je to nějaký operační stůl, takže
Asi to je cena operace. V tom případě, že to tam mohla se udělat větší než tu kardiografii. Tak se udělá tady. Já takhle. A to je jedno. Dáme to operační stůl teda. Operační světla. ORL pracovní stanice. Dáme tady. Takhle to dáme. Vyhřívanou skříň. Mám to takhle dvě. Nosítka tady dáme. Skřínku se baví na zeď. Ten taky dva. Něco tady to. Mobilní pracoviště, to dáme k tomu. Stolek na nástroje. Takhle sem. To dáme chirurgické nástroje. Dáme sem biohazard koš. To dáme. Takhle sem dáme biohazard koš. Tak. Teďka kardiologie. Transzvuk. Toto. Pracovní stůl. Počítač a tiskárna. Tak, k tomu dáme židly. Dáme tady stolek na vybavení. To je laboratorní analyzátor. To můžem dát. Ne, ne, musí být tady, jo. EKG. Dáme tady skříň s vybavením třeba. Tak samozřejmě musím dát kytičky všude, samozřejmě. Krása, nádhera. Tak, tady na tu chodbu by se mohla ještě něco dát. Určitě tady dáme automat. Tady je takhle auto na kávu. Pítko, sedačku třeba. Hodiny tady můžeme dát zase informační plakát. Tabule. Diplom, budečná. Tak, tady můžeme dát koš. Paketku. Tak. Vyšetřovna tady dáme teda. Toto, ne, nechce chirurgické umádlo, to je normální umádlo. A jsou vyšetřovna nějakou hrozně velkou. Spirometr. Nosítka, nosítka tady nebudem dávat. Tak. Stolek na vybavení. Co to je šipka na to? Je to takhle, tady dáme CRP tester. A taky zde dáme audiometr, spirometr a tabuli, protože jí tady prostě chtějí. Nebo jako nepožadují tam, ale jako líbila by se jim tam. Tak, tohle ty jako vždycky prostě. Tak, dobrý. Teďka si tady dáme tady ty prioritní pokoje. Dáme vylepšený monitor, protože to všechno musí jít moderní, až na tiskárny. Dáme si tady zásuvky, gauč třeba, knihovnu, celý stolek, na to si můžeme dát televizi. No. To je to všechno. Tak. Takže to je moderní postel.
Tak, když dáme tady ten velký prioritní pokoj. Takhle sem to dáme. Tak, dám tady ty závěsy. Takže samozřejmě se vylepšení monitory. A dáme defibrilátor. Tady ne. A co takhle sem. Tak zase. Zásuvky k posteli. Knihovna. Tak, teď jsem tady možná na televizi. Tak to prostě to má hod blbý, no. A dáme jsem třeba ještě rádio. Takže to je zase toto. Noční stolek, defibrilátor na zeď. Šišmarja, ale prostě nemůže to být nad tím. Nebo že může? Ne, nemůže. To zablokuje přístup k nějakému jinému objektu, to je hrozný. No, dám sem televizi. Rádio. Gauč. Tak a poslední pokoj. Tak, konečně ještě tady ty pracoviště. Dáme jim sem okna. Ale to tak tady jsem mohl dát. Tak. Dobrý. Takže dám tady 4 pracovní stoly. Tak, počítač. A tiskárnu. Můžu dát ještě nějakou dekoraci, třeba zase informační plakát, hodiny. Takový kravenky. Tak, dobrý. No, to to není dobrý. Se nikam nevejde, se nevejde u té nasítka prostě. No, no, tak. Já zase to jinak. Takže pracovní stůl, no takhle tři sem. To by fakt jako nechtěl si, je to těch tří. Tak, dáme tady skřínku se baví na zeď. Tak, a dáme teda tady nosítka. Před ty dveře určitě ne. Aha, to ještě tady neudělají ty stěny. Aha, aha. Dobře, tady je dokonce chybí stěna. Tak to je zajímavý teda. Dobře, nevím, tak jsem z toho nemohl všimnout.
Dobrý. A tady můžeme dát obědový vozík. Takhle. Tak, no, to bylo zajímavý teda. Takže to jste někoho najmeme. Bože můj, to bylo tak dlouhý. Tak. Co to je tam? Bumblebee. Co to je? To bylo špatný prostě. A je ten třeba... Určitě, speciální jednotka pro výkon minimálně invazivních výkonů. Ok, tak jo. Dáme to je třeba tuhle. Tak. Tady tu třeba, ta jedná se. A to zase bude špatný. Ta je to dobrá. Tak. To se všichni dojíždějí, tak dáme. Ta je tu třeba. Tak, teďka tady dáme doktory. Dobrý šéf, a to už tady máme nějakého dobrýho šéfa. Tak, teď už máme jako... Už máme hospitalizaci hotovou. Tak a... Jste špatný. To ještě máme 4 perky, ale nikdo to jako není dobrý. Tady to ten na noční, dám tady toho, to sem. Tak. Tak. A da, děkuju vám, že jste dívali, že jste to tady vydrželi takhle tou dobu. Takže... A už já si prostě ukončím ten let's play, protože už to přijde, že tady natáčím hrozně dlouho a taky že jo. Tak, to si můžeme ještě nějaké kytky. Jsme všichni spokojení. Dobrý, takže děkuji, že jste dívali. Vám, že se vám video líbilo. Příštím díle netuším, co budeme dělat. A pokud se vám to video líbilo, dejte like, odběr a další videa. Čau.